Tome, jsi tam blízko. Jdeme, posuneme se do všude. Tady, posuňte to. Červení, posuňte to. Tady. Balóny do prčí už. Postavte se tak, aby... Tělo, dělej, hrej! Dokud nejsou skoncentrovaní! Zemí, čuk! Halo! 3 minuty se hraje. Měl ho před sebou. Druhá strana, Fielda. Že by ho měl před sebou. Pozajme! Zahaj to! Pojďme, pojďme! Hej, že mě má! Ven! Vypadni! Vypadni tam někdo! Maria, hoši, nebo se zkyně nebo co? Vojto, ale ty jsi tam furt. Hra je tam a my jsme tady. Za váma, Vojto. Píšo, pojď mi do Nudžera. Pomalu, pomalu. Tome, to jsou velký ztráty tady. To by kudeš? Pojď, získáme. Štolfi, pohyb si, řekni si o balon, Štolfi, ano. Ne, dopředu se dívej, tak, ano. A zase, chtěj hrát, neschovávej se mu. Ano, vidíš to, Štolfi, jde to. Pojď. Vidíš to? Výborně sebi. Ať to kopne Luky, ne, tady levák. Ale vlastně. Zelený, dáme góla, pojďme. Jo, do konce, jo. 8 minut do konce, šlápněte. Na ten útok zkusit, pane Odeče.
Čo? Vidí, pohni se. Dáš si na dva doteky. Od sebe, sebi, jste, sebi, teď už měl odskakovat. Tady, to jsou každý dotek do prdele je dlouhý. Odkud si zabí, já ti máchám nahrát, tak. Tak to pašla. Hodíme ho tak. A už nahrej. Ne, to je ono. Klep, klep. Po tebe, zelení, ven, Míšo. Nebyl offside, nebyl. Ale ne. Trichtýřek, nebuď za ním, vedle něho. Trichtýř, pořád trichtýř. Dobře vidí. Vojto, co hraješ? Co hraješ, Vojto? Všechno. Doper útočí? Já když ho vidím, jak já bych ho vyhnal za to, jak je unuděný. Bruno, proč stojíš? Bruníku! Fildo, zatáhni to na ten prostředek. Na to se vykašli teďka. Fildo, ano. Táta ti ukazuje dobře. Když bráníme, musíš tam být. Nabídka! Věc to, pryč od tamtuť. Ne! Jdeš do toho! Jdeš do toho! Tak! Boky! Dávej! Skákej tam! Dostaň to! Solista? Chce se předvést před kamerou. To je to! O, dobře, Filipe, ano! Těžká situace. To nechtěl ani ne, kozi. Já myslím, že chtěl, jako. Tak to teda. Natěsno červení. To nemůže spadnout. Ale toto je tak zanedbaný tady toto. Sašo, ale toto oni nemůžou, aby balon propadl na zem jako. Já jsem si byl jistý, že tu druhou střelu chytím. No, to je možný, ale Bruno, jak to může spadnout na zem? Filo, najeď! Otoči,
V Lidni tam Táďo taky, ať to je stejně, o nějakých tam je taky o jednoho víc. Běž, běž. Dvě minuty do konce. Hrajou všichni! Je to jasný? Sekund do konce. Kdo dá gol, vyhraje. Zakryj si balon, Čeldo. Zakryj si ho tělem. Nedělej mu klíč. Zakryj si ho. Ty mu to nabízíš, ten balon, Filipe. 12. Tam musí být tělo tvoje mezi balónem a... Nabídka, nabídka! Daj, jsi tam? Dobrý balon, Tome. Romy je 12, jo, tak jako to mi chci. Tak, Michale. Dobře, tam. On zrád dopředu a ještě ho pítí.